Dialogy s Pánem Ježíšem Kristem Dialog 30. ze dne 27. 1. 1999. Petr, jak víš, náš poslední dialog vyvolal spoustu zmatku. Ve skutečnosti ta část dialogu, která vyvolala u Dana a Rose Marie zmatek, bylo prohlášení o různých scénářích ukončení negativního stavu. Toto je zjevně velmi choulostivé téma. Podle na ten scénář, že se ani pseudotvůrci, ani renegáti neobjeví fyzicky na této planetě, vyvrací nebo je v rozporu s tím, co bylo o této záležitosti řečeno v kapitole 7. Nového zjevení Pána Ježíše Krista. V té kapitole bylo uvedeno, že fyzické objevení pseudotvůrců je nutnost, aby se splnily některé nutné podmínky pro eliminaci negativního stavu a uskutečnění konečné fáze tvého druhého příchodu. Rose Marie kromě toho má otázku ohledně významu posledního scénáře, který vylučuje všechny ostatní a který pramení z tvé vlastní absolutní úvahy o tom, jak by se to mělo skončit. Toto jsou otázky, které, jak jsem ti říkal předtím, u mě vyvolávají tak mnoho mučivě bolestných pochybností a panických reakcí. V takových okamžicích si přeji, abych za prvé nikdy nebyl souhlasil s býtím ve své pozici a roli sa transmiterem tvého nového zjevení, a za druhé, aby lidé, kteří mají takové zvědavé, ale platné otázky, mohli být v mé kůži a pocítit, co prožívám vždy, když přijdou s něčím takovým zaznamená vám v těchto dialozích něco, co je výsledkem mého vlastního toužebného přání nebo představivosti nebo výplodem fantazie mého vlastního bláznivého srdce. Jak urovnáme tento problém? Jak povídá Dan, přehlížíme něco, Nebylo pro mě mnohem příjemnější, když jsme byli v období před začátkem těchto dialogů a když měl každý pokládat své vlastní otázky a dostávat své vlastní odpovědi bez mého přímého zapojení? Toto je pro ně příliš jednoduché. Myslím si, ať zápasí se získáváním svých vlastních odpovědí a ať mají své vlastní pochybnosti a nejistotu ohledně toho, zda to, co dostávají, je pravda nebo ne. Právě nyní se dokonce bojím v dalším odstavci napsat tvé jméno při odpovědi na tyto otázky, aby se nepředpokládalo, že si to ty, kdo jim odpovídá, jestliže bych to byl nějakou náhodou já, kdo s tím přichází v souladu se svými vlastními bláznivými předpoklady. Je mi to všechno velmi líto a pokud se v jakýchkoliv předpokladech v tomto ohledu mílím, prosím tě o odpuštění. Pán Ježíš Kristus. A máš ho, Petře. Při určování, zda jsem to já nebo ne, kdo s tebou hovoří, musí každý učinit své vlastní rozhodnutí založené na své vlastní osobní a soukromé intuici. Samozřejmě, nikdo není nucen věřit, včetně tebe, Petře, že jsem to já, pán Ježíš Kristus, kdo s tebou hovoří. Tvá reakce v tomto ohledu je však pochopitelná a je vzata na vědomí ještě stále mohou a i nadále by měli klást své vlastní otázky a dostávat své vlastní odpovědi, ale kvůli jejich pozici a roli a kvůli tomu, co každý z nich z těch druhých úrovní reprezentuje, by takové odpovědi byly omezeny jen na jejich sféru a jen na to, co reprezentují a co se dohodli udělat. Nezahrnovali by žádné jiné úrovně. Proto by jejich odpovědi neměly žádný multivesmírný význam. Tento faktor je velmi důležitý a nikdy by neměl být vynechán z tvých úvah. Jak vidíš podle svých momentálních fyzických symptomů, chycením se do této pasti, Petře, si trochu otevřel dveře skupině negativních entit, které jsou ti určeny, aby bránili tvým dialogům se mnou a jejich zaznamenávání. Proto právě teď pociťuješ fyzickou závrať a nevolnost. Samozřejmě za nedlouho to přejde spolu s pominutím jejich útoků prostřednictvím tvého současného fyzického stavu. Věnujme se nyní otázce nesrovnalosti. Přehlížíte něco? To, co přehlížíte, je prohlášení učiněné i v novém zjevení Pána Ježíše Krista a následné důležité uvědomění, že existují nekonečné rozmanitosti voleb a možností, které jsou k dispozici všem, aby si je zvolili mít některé volby, ale vyloučit nějaké jiné, by logicky limitovalo, omezovalo a brzdilo sentientní entity v jejich volebním úsilí. V univerzalitě po všechnosti musí být přítomny všechny volby, aby byla zabezpečena úplná svoboda volby a svobodná vůle, jakož i nezávislost všech zapojených v tomto procesu volby. Život všech závisí na tomto faktoru. Nuže toto vůbec neznamená, že budou všechny volby aktualizovány, realizovány nebo přijaty ve vnější realitě. Nezapomínejte, že všichni, kteří uplatňují tento výběr, jsou také vybaveni procesy logiky a uvažování, které jim říkají, která volba není vhodná nebo potřebná. Musíte jim ale skutečně dát tyto zcela vyčerpávající možnosti. Jinak by vždy něco chybělo. Zvědavá mysl těchto entit, jak říkáš ty, Petře, by okamžitě zjistila, že je něco nepřítomné v zásobárně všech dostupných voleb. Samozřejmě, v tom případě by nebyly k dispozici všechny dostupné volby. Kdyby se to stalo, sentientní entity by dopadly tak, že by neučinili vůbec žádnou volbu, protože by nemohli udělat správné rozhodnutí v tomto ohledu bez poznatku, zda by nebylo logicky přiměřenější nebo vhodnější zvolit si některé jiné volby, které nejsou k dispozici, než ty, které jsou k dispozici. V takovém případě by byly neustále bombardovány uvědoměním, že někde tam existují nějaké jiné volby, které by bylo vhodnější vykonat, než ty, které mají k dispozici. Takže když hovoříme o scénářích nebo možnostech volby týkajících se toho, jak by se mohlo odehrát ukončení negativního stavu, je nutno zmínit se i o těch, které by někdy nemohly být zvoleny, poněvadž by bylo úplně nelogické, iracionální a nerozumné si je zvolit, protože by to nevedlo k eliminaci negativního stavu, ale k jeho opětovnému potvrzení. Avšak kvůli argumentaci na chvíli předpokládejme, že jak pseudotvůrci, tak i renegáti by učinili volbu neobjevit se fyzicky nebo v jakékoliv jiné hmatatelné a viditelné formě na této planetě, velmi nepravděpodobný scénář. V tom případě by byl iniciován nějaký jiný projekt, který by splnil nutné podmínky pro eliminaci negativního stavu a pro vykonání závěrečné fáze mého druhého příchodu, jak bylo nastíněno ve zmíněné sedmé kapitole nového zjevení Pána Ježíše Krista. Například by se otevřel přístup k univerzalitě po všechnosti a ta by se souběžně všem zpřístupnila. Všichni by byli umístěni do prostřed samotného procesu aktivace negativního stavu od A až do Z. V tom případě by všichni, tak říkajíc, na vlastní kůži znovu zažili, jak byl aktivován negativní stav. Všichni by si plně uvědomili všechny aspekty jeho procesu a vývoje, přirozenosti pseudotvůrců, jejich uvěznění, jejich propuštění, toho, jak se ujali svého experimentování, co dělali do okamžiku zaznamenávání těchto dialogů a všechno ostatní, včetně jejich takzvaného druhého příchodu a toho, jak by se projevil a jaký by byl jeho výsledek. Všechny tyto faktory by se vám ozřejmily nejen verbálně nebo jako byste sledovali film, ale prožívali byste je na nejvýš reálným způsobem, mají zážitky tady a teď. Po těchto zkušenostech by byla vykonána poslední fáze mého druhého příchodu a dokončila by se eliminace negativního stavu. Nezapomínejte, prosím, na tento důležitý fakt. V univerzalitě po všechnosti neplatí čas ani prostor minulost, přítomnost, budoucnost a všechny možnosti, jakož i jejich manifestace a výsledky, jsou v ní plně obsaženy a mohou být znovu prožity v jejich úplné manifestaci, jako byste byli přesně uprostřed nich. Ve skutečnosti to není jako kdyby, protože když jste umístěni do univerzality po všechnosti, jste řádnými účastníky všech těch událostí a ne jako by se odehrávaly mimo vás. Ve skutečnosti jsou reálnými jevy je to jako cestování v čase. Cestujete do minulosti, abyste se stali prožívatelem všech těchto událostí nejen jako pozorovatelé, ale jako plnohodnotní účastníci. Potom cestujete do budoucnosti a prožíváte všechny potřebné události a všechny jejich možnosti ve všech jejich možných způsobech realizace, manifestace a výsledku, opět ne jako pozorovatelé, ale jako plnohodnotní účastníci. Tuto koncepci bezčasového a bezprostorového získávání zkušeností, které jsou třeba, aby naplnili logické požadavky toho, co bylo popsáno v kapitole 7 ve Velké knize Nového zjevení, jak ji nazýváš ty, bude pro některé z vás nesmírně těžké pochopit. Lidská mysl je omezena na myšlení v časoprostorových pojmech, v lineární modalitě a ne v modalitě stavů objevujících se simultánně a synchronně. Tato koncepce je však důvěrně známa některým vaším pokročilejším teoretickým fyzikům. Jak tedy vidíš z tohoto popisu, dokonce i kdyby byl zvolen tento konkrétní scénář, neporušoval by ani nevyvracel podmínky sedmé kapitoly nového zjevení Pána Ježíše Krista. Podobný příklad lze aplikovat na všechny ostatní možné i nemožné scénáře a varianty. Ať by byl zvolen kterýkoliv scénář, nikdy by neporušil ani nevyvrátil ani nepopřel nic, co je potřeba pro správnou, logickou, racionální a nejvhodnější posloupnost, jak ukončit negativní stav a všechny ostatní související faktory. Každá z možných i nemožných voleb by byla nějakým způsobem či stylem přizpůsobena těmto podmínkám. Opět, pokud jde o takové způsoby a styly, existuje nekonečné množství aktualizací, projevů a realizací této důležité potřeby a požadavku, ze kterých si můžete vybrat. Všichni se tedy upokojte a neobávejte se, že bych porušil jakékoliv své slovo. Samozřejmě, jak z tohoto příkladu vidíš, forma manifestace či objevení se všech těchto událostí je proměnlivá a nepevná. Potřebují se pseudotvůrci zjevit lidem v celé své pseudoslávě s pompou a ceremoniemi? Mohlo, ale i nemuselo by se to tak stát, což bylo naznačeno i ve zmíněné sedmé kapitole, kde bylo jasně uvedeno, že je to jen jeden z mnoha možných scénářů. Byli byste všichni překvapeni, kdybyste zjistili, že ve skutečnosti už chodí po planetě nula mnoho pseudotvůrců, stejně jako i renegátů, anonymně, inkognito a bez toho, aby si někdo uvědomil, kdo to skutečně je. Jsou za scénou, tajně a potichu ovlivňující a zařizující všechny události na vaší planetě v přípravě na své skutečné objevení se. Na základě nimi naschromážděných zkušeností se rozhodnou o způsobu, metodě či formě, ve které by se měli lidem objevit. Zřetelně můžete rozpoznat jejich přítomnost v mnoha faktorech lidského života, jako například v klonování, počítačové vědě, televizních programech, filmech a ve všech ostatních aspektech lidského života. Jste zjevnými svědky neobvyklého návalu všemožných technických úspěchů, které byly jen před pár lety nemyslitelné. Mohu tě ubezpečit, Petře, že bez jejich přítomnosti, zapojení a vlivu by lidé nikdy nebyli schopni dosáhnout něčeho takového v tak krátkém časovém rozpětí. Jak tedy z toho všeho vidíš, nic se neděje způsobem, jakým by se to nemělo dít. Musíte se ale cvičit abyste přemýšleli jako moji představitelé, a ne jako typičtí lidé. Během tohoto tréninku jste vystavováni různým scénářům, alternativám, možnostem, jakož i nemožnostem, abyste se mohli naučit přemýšlet tak, jak přemýšlejí praví obyvatelé mého pozitivního stavu, a ne jak přemýšlejí lidé svým jednostraným, předpojatým a omezeným způsobem. Je velmi nebezpečné zůstat stát jen u jednoho způsobu vnímání ohledně možných výsledků čehokoliv bez uvědomění si, co dalšího je do toho zapojeno, nebo kolik úrovní celého soucna a bytí, jakož i pseudojí soucna a pseudobytí je zahrnuto do procesu rozhodování a volby. A to nás přivádí k otázce Rose její otázkou je, zda já jako absolutní bytost s absolutním poznáním vím, která volba by byla vykonána pro ukončení negativního stavu a zda znám výsledek toho všeho s pseudotvůrci a renegáty. Samozřejmě, že vím. To je otázka. Naléhavě bych doporučoval osvěžit si paměť opětovným přečtením zákona božské prozřetelnosti zaznamenaného v desáté kapitole nového zjevení pána Ježíše Krista. Zřetelně definuje, jak takové mé absolutní poznání pracuje. Předpokládejme ale, že bych se přiklonil k tomu, aby byla dopředu zjevena volba, která by byla v tom ohledu vykonána. Dovedete si představit okamžité důsledky takového nebezpečného zjevení? Za prvé, okamžitě bych zrušil platnost všech výsledků experimentů v životě negativního stavu. V tom případě by nikdo nemohl přijmout žádné správné a konečné poučení o jeho přirozenosti, protože by neexistovaly žádné důvody v něm pokračovat, jestliže dopředu znáte výsledek. Všechno by se zastavilo bez poskytnutí šance nebo příležitosti jiným, možná dokonce důležitějším aspektům negativního stavu, aby se odhalili a aby se o nich vědělo za druhé, všechny bych dostal do situace nezvolení si žádné volby, protože kdo by chtěl vyvracet, co říkám, předvídám nebo předpovídám já. Kdo může diskutovat o něčem, co je oznamováno z absolutního stavu? Dopad toho, co přichází z uvědomění si, že je to z absolutního poznání, bez schopnosti přijít na to svým vlastním úsilím, by anuloval tvořivé nadělení všech. V tom případě by se všichni stali nemohoucími udělat cokoliv produktivně, konstruktivně, invenčně či tvořivě, posedávajíce, čekajíce na mě, abych je nakrmil lžičkou jako malé děti. A nejen to, ale obralo by je to o jakýkoliv podnět k životu vůbec. Za třetí, každý by to vnímal jako vnucování, bez jakékoliv šance učinit nějaký krok sám od sebe, svou vlastní svobodnou vůlí a volbou. A bylo by mnoho jiných možností ohromně devastujících a svobodu zabíjejících důsledků. Jak vidíš z tohoto stručného vysvětlení, takový jev by byl v rozporu s mou přirozeností, zakořeněnou v absolutní svobodě a absolutní nezávislosti. Pokud jde o inu prozbu, abych v lidských termínech poskytl nějakou analogii toho, jaký by byl charakter scénáře, který mám ve svých absolutních rezervách. Žádná analogie neexistuje nejen v lidské percepční a zkušenostní modalitě, ale ani v modalitě nikoho jiného, nikde a v žádném čase. Jinak by nebyl absolutní. Mohu vás ale ubezpečit o jedné věci, že dokonce i tento neobvyklý a nádherný způsob by obsahoval vše potřebné, aby splnil podmínky, jak se má uskutečnit eliminace negativního stavu a můj druhý příchod, jak bylo popsáno například v sedmé kapitole nového zjevení Pána Ježíše Krista. Doufám, že předcházející vysvětlení tě zbaví paniky a úzkosti, Petře, a uspokojí také dotazovatele. Petr. Nevím, jak oni, ale já se cítím trochu klidnější a pokojnější, i když stále pociťuji závrať a mírnou nevolnost. Vím, že to zanedlouho přejde. Mám další otázku od Dana, ale i ode mne, kterou bych rád položil. Smím? Pán Ježíš Kristus. Samozřejmě, Petře, jen do toho. Petr. Existuje nějaký rozumný a spolehlivý způsob, jak během komunikace se členy našich pravých duchovních rodin, během které se může z všemožných pozitivních, ale velmi často také z velmi negativních důvodů objevit mnoho negativních entit, rozlišit či zjistit, kdo je kdo? Pán Ježíš Kristus. Nože, Petře, jistým způsobem byla tato otázka zodpovězena ve tvém telefonickém rozhovoru s Danem. Kvůli ostatním čtenářům však rozviňme tuto záležitost. Nejdůležitějším nástrojem pro vykonání takového rozlišení je, samozřejmě, vaše intuice. V tomto ohledu ti z vás, kteří jsou nyní v roli a pozici mých představitelů, jsou uváděni do stavu mnohem většího rozšíření jejich intuice, než tomu bylo předtím. S tímto novým rozšířením nebudete mít těžkosti při zjišťování toho, kdo je kdo a co skutečně od vás chce nebo za jakým úmyslem se vám zjevil. Existují ale některá další znamení, abyste zjistili, kdo to je. Jak víš, existuje mnoho druhů negativních entit a duchů. Především máte pseudotvůrce, renegáty, různé další představitele rozličných skupin a stran, jak pseudotvůrců, tak renegátů, různých dalších tvorů z pekel, patřících každé příslušné skupině, a nakonec jsou tam tzv. duchové samotáři, kteří nepatří k žádné konkrétní skupině, ale potulují se okolo, dělají se všem těžkosti nebo se připojují se tam, kde se mohou ve své snaze přiživovat na negativnostech všech Dostupných za tímto účelem. Každá z těchto skupin, jakož i duchové samotáři, má trochu jiný účinek na vaši psychiku, smírně odlišným vzhledem pro ty, kteří jsou schopni vizualizovat si jejich přítomnost. Pseudotvůrci a jejich příslušní přisluhovači už více nenavozují v nikom žádnou hrůzu či strach, jak kdysi dělávali krátce po svém propuštění. Pokud je to třeba, jednoduše chladným, vědeckým a nezaujatým způsobem pozorují a komunikují. Renegáti a jejich různí přisluhovači a následovníci se rádi zjevují jako krutí, brutální a hroziví, ale někdy také velmi rafinovaní a v nevyspytatelných formách navozující takové stavy, jako je hrůza, strach a zmatek. Duchové samotáři obvykle navozují pocity úzkosti, nejistoty, zmatenosti a různé fyzické symptomy, které doprovázejí stavy úzkosti. Existují různé další lstivosti, kterými se projevují a jež spočívají v rozdílech jejich vlastní jedinečné přirozenosti a v politických požadavcích jejich různých skupin a frakcí. Je to tedy v podstatě vaše rozšířená intuice, která vám jasně poví, ze které skupiny či frakce k vám přicházejí. Vaší povinností v tomto ohledu je položit jim otázky bez toho, aniž byste se jich báli nebo aniž byste k něm byli odmítaví. Nezapomínejte, že mnozí z nich k vám přicházejí s úmyslem být konvertováni do pozitivního stavu protože ale neznají žádné jiné chování nebo přístup, než jaké mají a jaké získali od těch, kteří je sfabrikovali, přicházejí k vám typickým negativním způsobem. Tento způsob je určen povahou skupiny nebo frakce nebo příslušného pekla, ke kterému patří nebo ze kterého přicházejí. Proto, když se vám zjeví nějakým hrozivým způsobem, není to vždy tak, že by vás chtěli ohrožovat jako v některých jiných případech, ale jen proto, že nemají nic jiného ve svém repertoáru chování. Jen co jim v takových případech začnete pokládat otázky, bude vám zcela zřejmé, že se zjevili za účelem konverze, bez ohledu na to, jaké by mohlo být jejich vnější chování. V jiných případech, když je zřejmé, že jejich úmyslem při zjevení se není nic dobrého či pozitivního, a když se vás pokoušejí jakýmkoliv způsobem ohrozit nebo zastrašit, vůbec se jich nemusíte obávat, ale buďte si jisti, že neustále 24 hodin denně jste pod mými ochrannými křídly a pod mou záštitou a jednoduše je odkažte na mě. Já se o ně postarám. Mohu vás ubezpečit, že nikdo od nikud z jejich domény vám nemůže způsobit žádnou újmu, zejména není ve vaší pozici mých pravých představitelů. V tomto okamžiku, Petře, bych doporučoval, abychom pro dnešek skončili, protože to byl pro tebe velmi těžký den. Jdi na sluníčko, medituj a relaxuj. Později si promluvíme, pokud to bude třeba. Petr, mnohokrát ti děkuji. Velmi rád přijmu tvou radu.